Kdysi oblíbená výletní trasa nedaleko Prahy, naučná stezka Svatojánské proudy, po letech pustnutí dostala nový kabát. Kompletně zrekonstruovaná stezka byla díky programu Blíž přírodě v polovině října slavnostně předána veřejnosti. Naučná stezka Svatojánské proudy je dlouhá 8,5 km, má 15 zastavení, které se věnují například životu na skále, historii trampingu a vorařství, Slapské přehradě, Štěchovické přehradě a třeba obcím Štěchovice a Třebenice. Naučné cedule obsahují QR kódy, pomocí nichž si mohou návštěvníci prostřednictvím chytrého telefonu poslechnout například trampské písně nebo prohlédnout rozsáhlé fotogalerie. Pro děti jsou navíc připraveny 4 interaktivní prvky. Na trase jsou i 2 nová odpočívadla. Naučná stezka Svatojánské proudy vede skalami v údolí řeky Vltavy, místy s bohatou a krásnou přírodou. Místo si pro svou atmosféru oblíbili turisté a trampové, kteří zde založili jednu z prvních historických osad, která se nazývá Staracenka. Výchozí místa stezky jsou obec Štěchovice a Třebenice. Obě místa jsou dostupná autobusem.